ale chcel tu na využiť túto príležitosť, že pretože som predstaviteľom meteorologickej spoločnosti na Slovensku, že my sa tiež zaoberáme rôznymi takýmito alternatívnymi konceptami, ako bola aj posledná expertu uvedené. Taký koncept, ktorý teraz vlastne aktualizuje a vedovali sme mu pozornosť aj na nedávno v septembri na konferenciu Centra globálnych studií v Prahe, to bola medzinárodná konferencia, je koncept DIGROS, alebo keď chcete NIXVAX, TUNMA, alebo Lokova Stanca, alebo teda prekladáme to NOMERAST. To znamená, to je iná nová politická ekonomia, ktorá nie je založená na vyšší rast v takej podobe, ako sa uplatňuje a ako sa aj v týchto diskusných výsledkoch ukázalo, že jednoducho je nefunkčný ani udržateľný. Potom existujú aj rôzne koncepty, o tom hovorila tu kolegyňa Švihlíková, že šťastie sa nekryje, napríklad index šťastia sa nekryje z HDP alebo s inými ukazovateľmi, to je well-being, alebo to je ten koncept, ktorý sa šíri skôr v Latinskej Amerike ako well-being. A mohol by som prípadne ešte hovoriť aj o niektorých iných, na to nie je ani čas, ani priestor, len by som sa skutočne poukázať, ako to povedal, myslím, že priateľ Hauser, že, alebo neviem, či to bola pani Rola, že politická ekonomia prosto je ako zaklinovaný, je zakázaný termín. Naopak renesancia politickej ekonomie, a to bola celosvetová konferencia, ktorú som tedy s veľkými reprezentátormi zastupení skupenstva aj prakticky z Latinskej Ameriky aj z celého sveta, kde naopak nové koncepty politickej ekonomie sa rozvíjajú, takže si myslím, že je veľmi dobré, že aj na tejto platforme sa o uvedených otázkach diskutuje a keď už mám veľké mikrofón, tak predstavím si ho dovolím trošku využiť na to, aby som upozornil na dve webové stránky, na ktorých je možné nájsť materiály, respektíve ďalšie podklady, štúdie a recenzie. Jednak naša kulturologická spoločnosť má doménu kulturologia.sk a okrem toho na internetové periodikum, ktoré vychádza Nové slovo.sk. Ďakujem. Ja taky děkuju. Další, tady Nadia, Pavlo, prosím. Veronika Pavlova, já mám otázka Lula Lubeka. Jak zvládneme vlastně aplikovat ty agroekologické přístupy v rámci European Common Agricultural Policy, společné zemědělské politiky, která nevím, jestli jako se k tomu připlání, ale je to teda na tu agro. Jenom velmi stručně Martinu Hutovi vzpomínka na profesora Kampachra, který v 90. letech v jednom jihočeském městě nám velmi pomohli vlastně s dopravou jako aktivistům bojovat proti silnicím. Takže chtěla říct, že byla to asi konečná osobnost, nevím, jestli ještě žije, ale přijel za námi osobně a dal nám pomohlo. Jedna a tam poslední. Podle posledních prognóz klesne se na počet obyvatel Afriky během 40 let zhruba zdvojnásobí. Už před dvěma roky měla jedna africká delegátka obavu, že není možné současně zajistit dostatek potravin pro všechny a provozovat ekologické zemědělství. Myslím si, že je opravdu tak špatné. Je poslední, že poslední dva. Tam dva pan. Dotaz panu Fialovi, dobře jsem to zachytil, text, ta knížka se jmenuje Economic Direct Democracy, Framework to Maximize Earnings.
Je to on? Ano. Je to Sustainable Societies. Že tam když tak napěří. My jsme, máme to mít potom tady. Takže si můžeme potom dovolit ještě jeden dotaz. Edvakla. Jasno. Panu Fialovi jenom, já si myslím, že takovéhle systémy té ostružku pozitivní deviace ty fungovat asi budou dříve nebo později. A to zejména proto, že ten postup v nich je jednak dobrovolný a jednak jsou tam zahrnuty nějaké ideje, je tam opravdu nějaká vlastní víra, duchovnost, nemusí to být vysloveně náboženská, ale je tam něco, co ten člověk může jako věřit a osobně se s tím jaksi stotožní. Ta varianta komunismu ta spíš ukázala, že tady ty dva aspekty tam prostě chybět nemůžou. Když je něco nedobrovolné v podstatné části populace a zároveň se tam jako říká, že vlastně věřit bychom neměli, že žádné vyšší duchovní ideje nejsou, tak ono se to stejně nakonec zvrhne, že se potom věří v něco, nějakou náhradu, nějakou pseudo náhradu a tam potom ten systém se vás zničí a zahrtí a zvrhne se to tak, jak se už v praxi opakovaně potvrdilo v tom, co se opravdu stalo. Ale i tak bych se zeptal, pana Fialy, že takovéhle systémy okolní prostředí, že to nefunguje, jsou náchylné k tomu, že ne, jaksi není, nemají sebeobranu vůči těm, kteří tu dobrou víru a dobrovolnost jenom simulují. A ten systém po určitou dobu zneužívají. Což jako až později nějak může vyplynout. Tak by mě zajímalo, jestli tam bylo nějak rozpracováno tady ten ochranný systém pro tu komunitu. Tak pokud ještě poslední dotaz není, děkuju. Takže kdo chcete začít? Tak třeba Kromě kraje demokracie se děje ta knížka, jak já ještě napíšu. Ta ochrana je dána právě tím systémem přímé demokracie, ekonomické demokracie, kde když někdo něco chce, dá na ten ostatní o tom hlasují tím, že tam přidělují ty své příspěvky, nebo si ten svůj volný příjmu dávají do balíku, ale z toho balíku potom každý sám přiděluje do jednotlivých projektů, které spadají do těch vydělených oblastí. A strašně důležitou hodnotou tam je reputace. Když ten člověk má dobrou reputaci, tak má šanci, protože vždycky se čas od času ocitne na té poptávané straně. Tak tímhle tím se to řeší. Ale je pravda, to, co říkáte o těch hodnotách, Vojk sám říká, že hodnoty jsou důležitější než systém. Že zaprvé vytváření té komunity a vytváření jejich předpisů, které probíhá kolaborativním způsobem, které používají elektroniku a dokonce se pokoušejí zavíst umělou inteligenci, to znamená, že jsou schopni vyhodnocovat i své předpisy, jejich vnitřní strukturu, zda logická, nelogická, zda konfliktní slyším nejším, tím, že do toho vstupují trochu zjednodušený jazyk a tak dále, tak na to se všichni učí. Na vedle toho mají dlouhodobý program. Oni mají dlouhodobý program 15 let, že je ta komunita rostla. A tím by se půjde do toho stavu té vyváženosti, kdy pak by mohla fungovat. To je období, kdy se zároveň seznamují prostě zcela jiným způsobem hospodaří. Continue what we just heard. Your question was how does it fit with the European community, and how is the problem seen in Africa, or what does it mean in Africa? Okay. So in these systems you have different plans,
and the different plants have different bacteria and other organisms who live together with them. And this, as different bacteria have different pee and poo, the different pee and poo gives different nutrition, and this different nutrition we call is a cafeteria style nutrition. So the pee and poo of the bacteria of one plant feeds the other plant, and the pee and the poo of the bacteria of the other plants feeds the one plant. And if you have all kinds of different plants together, then these different organisms produce the productivity and stability of the ecosystem. And that is the next step, what we have to learn as human society from nature. Because the, everybody of us is unique and has a uniqueness given which can be beneficial to the others. If we bring this uniqueness to flower, to fruit, and you can learn this from this system, and to answer practically your question, the World Agroforestry Center, where you do this agroforestry research as done from Martin Wolf in England, which I showed, is in Africa. So this is done in Africa much earlier than in many parts of the world, and the industrial industry, the agro-industrial industry in America and the other CERN countries, but also in Europe, is learning later. And with and this technique of using plant and annual plants, trees and annual plants together, is more than 30% productive on the space and much more stable. So there's no difficulty of feeding the people if we talk generally on the planet. It is will be a problem in local systems. For example, 12 million people in Mexico City, or maybe 22 million people in Mexico City, or 3.5 million people in Berlin, it will be very difficult. So with no big transportation, if we not use the renewable resources Milan is preaching. But even with the renewable resources, it will be not easy. Because the, high, the density of the people is so high that this pile of resources of humans will be seen by all kinds of bacteria as an ideal place to multiply diseases and to spread them under humans. In hospitals, as you can see already, on multi-resistant diseases in hospitals. So if you have an ecosystem understanding, you may have ideas to reduce these multi-resistant bacteria. But to solve the problem, you also have to reduce the accumulation of the organic resource.
the density of humans at one space. Já děkuju, to je vlastně závěr tohoto panelu. Asi jste dostal odpověď na tu otázku. A já jenom jako vlastně doplním to, co tady zaznělo, jako podle Food Agriculture Organization, jako není problém uživit těch 8-9 miliard lidí, na nich se zastaví růst planety. Z populace jsem ji zastavil, teď vlastně jenom dorůstají ty decily, které jsou nižší, jinak jako z populace se už podle těch statistik zastavil. Takže jako to jako nějak dohoste. A v současné době je to tak, že my produkujeme nejvíc potravin v tom měřeném období na hlavu. No víc, než jsme pěstovali na hlavu před 30 lety. Problém je v distribuci a problém je v tom, jak se s tím lidem zachází, protože v zemích OECD se vyhodí 290 kg potravy na hlavu, což v součtu je víc, než vyprodukuje celá subsaharská, tedy ta produktivní Afrika. A samozřejmě produkce masa, a to znamená produkce těch potravin a vody, která je potřeba k tomu, aby se nakrmil ten prostě ty vepřový hovězí.